Na tom skoku mu přidej, jde pěkně na zadní, zase pěkně stát. Stando, sadím tě, že s tím neujedeš ani metr. Je to možný, Když je to půjčím. je to možný, no. Já jsem v životě neviděl, nevím, jak to To funguje. je úplně... Já to vždycky vím, jak s tím jezdit, prakticky je to trošku horší. To je vždycky tak, ne? Teorie vždycky dost a praxe. Je to úplně co jiného než auta. Je to úplně stejný. Musí být jako vrtulníku, myšlenkově furt se tím musí být, no. A on si poradí. Tohle vole, přeskočit taky zase tady nemyslitelný. Má to převod řetězem tohle, nebo jak je to? Řetěz, no. To je klasika, kdo moc chce. Já vím, že vole, jestli tohle má taky, no. A kde to je spalovací, ty vole, to je další, Ty jsou stalováky a 12 motory. jo. No, ale... 1, 2, no jo, to je motory, každý. Jo, je to 12, 11. 1, 2. To je hrozně líbilo, já jsem právě zahlídla na netu. Na to 3,5 krát nebude to, to bys to dostal. A já si myslím, že to tady není špatná. Aby ty 4, jo, ty vole, tak... Aby ty 4, tak se vystrkají, jo. Postrkají, nádhera. To on dělá schválně, to překáže, to je logický. Nemáš to trati dělat. Já mu rozumím.